Před delší dobou mě kamarádka cukrářka, kterou můžete na sociálních sítích najít pod značkou Tydorty, požádala o pomoc. Jak z jejího Facebooku, tak z jejího Instagramu můžete vidět, že se věnuje hlavně dortům a zákuskům. S tímto také souvisela její žádost o pomoc. Jak můžete vidět, na tomto dortu se nachází zápěch do dortu, vytvořený technologií 3D tisku. A není to jediný zápěch vytvořený technologií 3D tisku, který na těchto fotografiích můžete vidět. Všechny mají ale jedno společné. Všechny jsem tiskl já a dnes vám ukážu, jak jsem je vytvořil. Asi nejdůležitější na tvorbu čehokoliv je získat jakékoliv podklady. Pokud vám také grafika nic neříká, nezbyde vám nic jiného, než design získat od klienta nebo použít magickou moc jménem Google. Řekněme tedy, že jsem žádný podklad na zápěch do dortu nedostal. Můžu tedy zkusit vyhledat konkrétní zápěch do dortu s koncovkou STL. Díky tomu bych měl být schopen najít zápěch do dortu, připravený přímo pro 3D tisk. Pokud jsem nenašel, co jsem potřeboval, můžu zkusit najít pouze vizuální podobu obrázku, který bych chtěl na zápěch použít. Opravdu hodně si usnadníte život, když budete hledat spíš obrázky než fotografie a pokud možno dvoubarevné. Pokud jsem našel, co jsem hledal, stačí mi stáhnout si požadovaný obrázek. Pokud si chcete ulehčit život, snažte se obrázek najít v některém z vektorových formátů. Mezi ně patří například AI, APS, SVG a podobně. K jejich editaci lze použít například open source vektorový program Inkscape. Tyto obrázky totiž nejsou jen tak ledajaké obrázky. Jedná se totiž o datové soubory, které obsahují informace o tvarech a jejich polohách na plátně uvnitř obrázku. Jejich obrovská výhoda je v možnosti neomezeného zvětšování a zmenšování tvarů na obrázku. Jak můžete vidět, tyto obrázky jsem stáhl přesně ve formátech, ve kterých potřebuji. Pojďme si ale ukázat ten nejhorší možný scénář, a to je ten, že máme pouze obyčejný obrázek. V této situaci využijeme open source editor obrázků GIMP. Vzhledem k tomu, že v něm skoro nic neumím, tak se zaměřím pouze na převod obrázku do vektorů. GIMP umí super věc, a to tu, že z označení dokáže vytvořit cestu. Pokud si tedy takto nakreslím libovolný tvar výběru, můžu ho poté uložit jako cestu. Proč je to důležité, si ukážeme za chviličku. Pamatujete si, jak jsem vám říkal, abyste obrázek získali pouze ve dvou barvách? GIMP totiž umí pomocí magické hůlky nebo přímo pomocí výběru podobné barvy vytvořit označení. U mého obrázku není žádný rozdíl mezi vybraným nástrojem. Dle potřeby můžu zkusit vyhlazení okrajů nebo jejich prolnutí. V případě obrázku s více barvami můžu použít magickou hůlku a pomocí klávesy Shift označit více objektů. Vše záleží na vašem obrázku. U mého obrázku můžu kliknout na bílé pozadí a poté nechat výběr obrátit. Tím označím vše, kromě bílého pozadí. Nyní, když máme vše označeno, tak si toto označení uložíme jako cestu. Poté můžeme zrušit označení a případně si i skrýt obrázek samotný. A nakonec se můžeme podívat na námi vytvořenou cestu. Tuto cestu si nyní vyexportujeme do formátu SVG. Tím se dostaneme do stavu, jako kdybychom si stáhli obrázek již uložený ve vektorovém formátu. A tím se vlastně dostáváme zpět k programu Inkscape. V tomto programu můžeme vektorový obrázek ještě lehce upravit. Doporučuji zobrazit si panel s vrstvami a jejich skupinami. Pokud se na stránce nachází jedna skupina, ve které se nachází ostatní objekty, doporučuji tuto skupinu zrušit. Díky tomu získáme lepší možnost manipulace objektu na plátně. Pokud se na obrázku nachází i pozadí, doporučuji ho také smazat. Pokud je náš obrázek sestaven pouze z výběru, je potřeba tento výběr rozdělit na více samostatných cest. Jelikož z tohoto obrázku použiji pouze pravou část, mohu si objekty na levé straně smazat. Vzhledem k tomu, že se jedná o zápěch do dortu, je potřeba mít objekty, které spolu souvisí, pokud možno bez mezer.
Proto si tento míč přesunu na nohu fotbalisty. Nyní už mi chybí pouze ona část, která se zapíchne do dortu. Tu si mohu nakreslit v tomto programu, případně v dalším kroku. V tomto videu si ukážeme obě varianty. Jelikož se jedná o vektorový editor, mohu si obrázek zvětšit a zmenšit dle potřeby. Díky tomu získám prostor pro vytvoření zápichu. Pro ulehčení práce si můžeme zbylé objekty seskupit do jednoho. Pokud nyní uzamkneme poměr stran, můžeme si obrázek zmenšit dle potřeby. Asi nejjednodušší způsob, jak nakreslit zápich, je pomocí obyčejného obdélníku. Jak široký udělat, vám bohužel neřeknu. Vše to závisí na velikosti vašeho modelu a jeho případné tloušťce. Nakreslený obdélník si nyní můžeme převést na cestu. Poté můžeme kliknout na pravý spodní roh a přidat mu možnost zaoblení. A nakonec zápěch tvarově doladit dle našich požadavků. Pokud si nyní vše seskupíme do jedné skupiny, můžeme si nastavit finální velikost zápichu. Pokud jsme s obrázkem spokojeni, můžeme si jeho kopii uložit ve formátu DXF. Jedná se bohužel asi o jediný formát, který jsme schopni pro naše potřeby nahrát do aplikace OnShape. Pokud se vám při exportu zobrazí chybová hláška, pravděpodobně to pro vás bude znamenat, že obrázek bude mít špatné rozměry. Na to je jednoduché řešení. Stačí si kolem modelu nakreslit obdélník bez výplně. Jeho okraje nastavte tak přesně, jak přesně chcete být schopni definovat rozměry výsledného modelu. To, že obdélník zasahuje do obrázku, nám vůbec nemusí vadit. Jedná se o objekt na jiné vrstvě a do našeho obrázku nám nějak nezasahuje. Pokud jsme s obrázkem spokojeni, můžeme si jeho kopii opět uložit ve formátu DXF. Tentokrát můžeme chyby ignorovat. Po uložení se přesuneme do programu OnShape. Pokud nemáte účet v aplikaci OnShape a jste kutil, můžete si účet zdarma vytvořit. Asi největší omezení pro vás bude, že veškeré vaše projekty budou veřejné a že nebudete moci používat tento program ke komerčním účelům. Zde bych také rád doplnil, že za zápichy do dortu pro mou kamarádku se nic neúčtuji. V aplikaci OnShape si vytvoříme nový prázdný dokument. Na přední straně prostoru si vytvoříme novou skicu. V menu si zvolíme možnost nahrát DXF soubor a nahrajeme námi připravený soubor. Po jeho nahrání na něj klikneme a on se nám okamžitě přidá na plochu. Pokud máme v souboru přidaný i onen obdélník pro možnost korekce rozměrů, klikneme si na něj a nastavíme mu rozměry, jaké má mít. Poté si ho celý označíme a změníme ho na konstrukci. Konstrukce slouží jen pro účely kreslení. Nelze z ní vytvořit díl. Pokud na modelu nechceme nic změnit, můžeme si ho vytáhnout do tloušťky 2 nebo 3 mm. Větší tloušťka na zápěch do dortu snad ani není potřeba. Pokud jste předtím do obrázku nepřidali onen zápěch, tak nemusíte zoufat. Ukážu vám, jak pomocí dvou různých metod jej můžete přidat v programu OnShape. První metoda je pomocí editace původní skici. Aby nedošlo ke změně rozměru předchozího nákresu, doporučuji si celý nákres zafixovat. V nástrojích si poté zvolte obdélník a ten si nakreslete do modelu. V případě potřeby mu nastavte rozměry. Hro zápichu lze také nakreslit v tomto kroku pomocí obyčejné linky. Nyní můžete finální tvar vytáhnout do tloušťky 2 nebo 3 mm.
Pokud jste v předchozím kroku nenakreslili hrot zápichů, můžete ho nyní udělat pomocí skosení. Druhá metoda nakreslení chybějícího zápichu je pomocí nové skici na horní straně dílu. V nástrojích si poté opět zvolte obdélník a vlastně nakreslete zápich úplně stejně jako v předchozí metodě. Poté skicu vytáhněte do stejné tloušťky jako zbytek zápichu a připojte ho k zbytku zápichu. Tím vlastně máme hotovo. Jak můžete vidět, nebylo to až tak složité. Nakonec stačí kliknout na vytvořený díl a stáhnout si ho ve formátu STL. Tento soubor již stačí vytisknout jako jakýkoliv jiný.